Včera po 19. hodině dostavil se na četnickou stanici v Buštěhradu u Kladna 50letý hutník František Seidl z Lidic u Buštěhradu a udal, že v hádce zavraždil svého 28letého syna Eduarda. Bylo zjištěno, že v rodině byly již delší dobu hádky mezi synem a otcem. Eduard vytýkal otci nepořádný život. Toto je úryvek z novinového článku z 21. prosince 1938, který popisuje zlomovou událost našeho následujícího příběhu. Mnoho z vás určitě vidělo film Lidice z roku 2011, kde se hlavní postava dostane do vězení, což jí paradoxně zachrání život. Ve filmu je tato postava pojmenována František Šíma. Věděli jste však, že skutečný Šíma opravdu existoval? Jmenoval se František Seidl a mnoho lidí mu neřekne jinak než lidický vrah. A právě na jeho životní příběh se zde podíváme. Při tvorbě této epizody jsem vycházel z mnoha rozličných zdrojů, například z dokumentů Státního oblastního archivu v Praze. Všechny zdroje, jako vždy, naleznete v popisku videa. Tak to tedy na úvod a pojďme začít. František Seidl se narodil 30. dubna 1887 v Lidicích horníkovi Františku Seidlovi a Aně Seidlové rozené Rolové. Po celý život žil v Lidicích a se svými rodiči žil v domě s číslem popisným 42. O jeho dokončeném vzdělání nemáme žádné informace, ale víme, že v roce 1901, tedy ve svých 14 letech, začal pracovat na Kladně jako horník a byl zaměstnán v pražské železářské společnosti. Podle dobových záznamů nikdy nenastoupil na povinnou vojenskou službu, jelikož byl rakouskou odvodovou komisí 3krát uznán neschopným služby. Ještě před první světovou válkou se zasnoubil s Anežkou Brejchovou, která taktéž pocházela z Lidic. Anežka taktéž pocházela z hornické rodiny a byla o rok mladší než František. Měli to k sobě blízko, jelikož bydleli jen pár domů od sebe. Provdali se spolu 4. června 1910 v lidickém farním kostele. Zde je oddal farář Josef Šembera a odstěhovali se do domu s číslem popisným 59. Po roce manželství 14. března 1911 se jim narodil syn Eduard, který bude mít v příběhu velikou roli. Později se jim narodí i mladší syn Karel a poté ještě další 2 děti. První světovou válku přečkal jako civilista a v poválečném období se nám trošku ztrácí. Jediné, co o něm v této době víme, je to, že od roku 1918 v Lidicích zastával funkci člena obecního zastupitelstva. Svoji práci v hutích i v zastupitelstvu vykonával s velkým nasazením a byl hodnocen velice kladně. Podle dochovaných svědectví byl velice váženou a autoritativní osobou v obci a taktéž byl velice oblíbený u žen. Jeho osobní život však tak veselý nebyl. Jeho žena Anežka v roce 1929 onemocněla a v důsledku dlouhodobé nemoci přestávala chodit, přičemž byla od roku 1937 trvale upoutána na invalidní vozík. Podle některých svědectví udržoval dlouhodobý milostný vztah s obyvatelkou Lidic jakousi Pospíšilovou. Podle jiných svědectví ho pouze uháněla a on jí city neopětoval. Každopádně se později přestal o rodinu starat a žil úplně oddělený život. Podle výpovědi jeho ženy Anežky nepřispíval na chod domácnosti a prý ani neznala výši jeho výplaty. Údajně měl prý i jiné milostné vztahy, což se nelíbilo zejména jeho staršímu synovi Eduardovi. Ten měl se svým otcem trvalé konflikty a je popsán případ, kdy Seidl svého syna napadl lopatou a způsobil mu trvalé zízvení ruky. Veškeré tyto konflikty vygradovaly večer 19. prosince 1938 a tím se dostáváme k první zlomové události v jeho životě. Verzí této situace je více a prvně se podíváme na verzi samotného Seidla.
Seidl se vrátil z práce domů a posadil se ke stolu, kde začal krájet chleba. Jeho syn Eduard mu začal vyčítat, že se o ně řádně nestará, načež se strhnula hádka. Došlo i na fyzické násilí, kdy syn popadl maminčinu dřevěnou hůl, kterou otce praštil přes záda, až ji zlomil. Seidl poté rychle s nožem v ruce vstal, načež po něm syn skočil a nabodl se na jeho nůž. Mladší syn Karel zase vypověděl, že Eduarda otec v afektu bodl celkem 3krát. Ten vše totiž sledoval z vedlejší místnosti. Seidl poté rychle vyběhl z domu a po 18. hodině doběhl do sousední obce Buštěhrad, kde doběhl do domu své sestry a vše jí pověděl. Ta mu poradila, aby se raději ihned přiznal četníkům. V Buštěhradě se tehdy nacházela četnická stanice, kam se šel hned poté udat. Seidl byl zatčen a četníci započali vyšetřování, při kterém byli vyslechnuti svědci a byla provedena rekonstrukce. Dle výpovědi Seidla a provedené rekonstrukce činu bodl svého syna pouze jednou, a to do oblasti prsou. O této události o 2 dny později informoval místní tisk, ve kterém se naopak psalo, že bodných ran bylo vícero. Seidl byl převezen do vazební věznice do Prahy, kde ho taktéž čekal soud. Jenom podotknu, že se nacházíme v době, kdy bylo československé pohraničí již obsazeno Německou říší. Proces započal 21. března 1939, tedy 6 dní po obsazení zbylého českého území. Soud silně přihlédl k jeho dosavadní bezúhonnosti, k jeho bezproblémovému působení v zaměstnání a v zastupitelstvu obce a k jeho projevené lítosti. Vzhledem k vyjmenovaným polehčujícím okolnostem byl odsouzen ke 4 letům odnětí svobody za trestný čin zabití prosté. V dnešní době jde o trestný čin usmrcení z nedbalosti. U soudu svědčili i obyvatelky Lidic, kterým Seidl při odchodu ze soudní místnosti sdělil: Počkejte vy, s vámi si to ještě vyřídím. Odsouzený byl převezen do pankrátské věznice, kde bude pobývat po celou dobu svého trestu. Jeho chování zde bylo, jako vždy, vzorné. Pracoval zde ve vězeňské tiskárně. Na přelomu let 1941 a 1942 mu kdosi ve věznici poradil, že má dle zákona právo na předčasné propuštění po odpykání 2/3 trestu. 8. dubna 1942 tedy podal žádost o podmínečné propuštění adresovanou kanceláři státního prezidenta Emila Háchy. Tam jeho žádost zamítli a Seidl i nadále zůstával v pankrátské věznici. Nikdo však ještě netuší, že za 2 měsíce bude jeho rodná ves zničena. Rozhodnutí bylo dle dobových záznamů předáno jak Seidlovi, tak obecnímu úřadu v Lidicích. Nyní lehce odbočíme a krátce se podíváme na osudy lidických žen. 9. června byla obec Lidice obklíčena a nikomu nebylo umožněno vyjít ven. Druhý den ráno započala likvidace Lidic, která skončila naprostým vyhlazením této obce. Celkem zde přišlo o život 340 lidí. Lidické ženy, včetně Seidlovy ženy Anežky, byly převezeny do koncentračního tábora Ravensbrück nedaleko Berlína. Nemohoucí Anežka původně žila s ostatními lidickými ženami na běžných ubikacích, kde se jí snažili všemožně bránit, aby netrpěla kvůli své nemoci. Právě kvůli nemoci však byla přemístěna do zdejšího lazaretu, kde se jí zřejmě kvůli změně stravy ku podivu zlepšil její zdravotní stav. Podle svědectví přeživších žen později začala dokonce chodit. Anežka Seidlová zemřela v březnu 1945 těsně před osvobozením tábora. Přeživší ženy se později setkají i se samotným Seidlem při následném pietním aktu, ale to bych předbíhal. Zpráva o vyhlazení Lidic doputovala i do věznice, ale strážní se rozhodli, že mu tuto informaci zatají. Důvod, proč mu informaci nepředali, nevíme. Celý půlrok prožil v poklidu vězeňské rutiny a 22. prosince 1942 byl propuštěn. Neměl v úmyslu se v Lidicích znovu usadit, chtěl si jen vyřídit dřívější spory a zmizet.
Zdůvodňoval to tím, že s ním rodina a celá vesnice přerušila kontakt. Seidl nasedl na tramvaj a dojel až do severozápadního cípu Prahy, kde nastoupil na autobus směřující do Makotřas. Jde o přilehlou obec, která je od původních Lidic vzdálená přibližně 1 kilometr. Seidl navštívil místní hospodu a poručil si rum. Mezitím hospodské řekl, že si to jde do Lidic se všemi vyřídit. Hospodská mu však nic neřekla a Seidl se po vypití rumu vydal pěšky do Lidic. Už byl večer a šel cestou, kterou znal celý život. Bylo mu divné, že cesta není prošlapána jako obvykle, ale pokračoval dál. Překonal horizont a místo rodné vesnice nachází pouze zasněženou pláň. Seidl si myslel, že se naprosto zbláznil a v dáli viděl pouze světla z Buštěhradu. Naprosto ochromený Seidl se tedy vydal do Buštěhradu, kde mu místní lékař Jeřábek prozradil skutečnost o osudu Lidic. Nakonec se vydal zpět a našel tam jeden z mála stromů, který v obci zbyl. Byl to ořech z jeho zahrady, pod který si lehl a svoji první noc na svobodě strávil právě tam. Svůj štědrý den strávil v bývalé kuchyni svého domu, kde ve sněhu nalezl prošlápnutý cedník. Na první svátek vánoční se vydal do Kladna, kde mělo úřadovnu gestapo. Tam se dožadoval přijetí u velitele Haralda Wiesmana, jehož přezdívka byla Bůh Kladna a který se zúčastnil likvidace Lidic. Když mu prozradil, odkud je, tak se podivoval, jak je možné, že stále žije. Seidl jim vysvětlil, že v té době pobýval ve věznici za vraždu svého syna. Tím se stal terčem posměchu přítomných gestapáků, kteří se bavili nad tím, že Lidice přežil zrovna vrah. Seidl velitele požádal, aby ho nechal zastřelit, což podpořil výrokem, že podporuje atentát na Heydricha. Velitel ho však nechal z úřadovny vyhodit. Kde se v roce 1942 Seidl usadil, to nevíme. Víme však pouze to, že ho uklidňovala myšlenka na obnovení původních Lidic. Začal tedy vyřezávat přesný model vesnice, dle kterého měla být obec po válce obnovena. Zprávu o něm získáváme až v roce 1944, kdy se přihlásil k trvalému pobytu v obci Stehelčeves číslo popisné 166. Jde o nedalekou vesnici, vzdálenou přibližně 3 kilometry od Lidic. Svoji skutečnou minulost před místními tajil a spousta lidí ani nevěděla, že pochází z Lidic. Pamětníci na něj vzpomínali jako na bezproblémového člověka se smyslem pro humor. Ve Stehelčevsi přečkal konec války v květnu 1945 a o měsíc později, 10. června 1945, se konal první pietní akt v Lidicích. Seidl se této akce nejenže zúčastnil, ale přivezl si na ní dvoukolákem svůj vyřezaný model. Zde se setkal se ženami, které likvidaci přežily, ale ty se s ním odmítali bavit. Svůj dovezený model představil pořadatelům, kteří ho z akce vyhodili a doporučili mu, aby se do těchto míst už nevracel. Později si Seidl našel družku Krejzovou, která pocházela z Buštěhradu a ke které se nastěhoval. Seidl, nyní starobní důchodce, nezůstával doma, ale jezdil si na kole přivydělávat do hutí a do jednotného zemědělského družstva. Jízda na kole se mu nakonec stala osudnou. 18. dubna 1961 vyrazil z Buštěhradu přes Vrapice do Kladna. Na křižovatce nedaleko Vrapic ho porazilo auto a František Seidl na následky zranění zemřel. V 60. letech Seidl svůj životní příběh odvyprávěl spisovateli Zdeňku Málerovi, který tento příběh zpracoval ve svém díle Muž, který přežil Lidice. Tato kniha byla v roce 2011 sfilmována a roli lidického vraha získal skvělý herec Karel Roden. Tímto jsme zakončili celý životní příběh lidického horníka a vraha Františka Seidla.
Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a jestli jste viděli film Lidice. Pokud by vás zajímal další český případ z období druhé světové války, tak se podívejte na mé video o Jaroslavu Nachtmanovi. Je to příběh o tom, jak se z československého strážníka stala děsivá postava protektorátu Čechy a Morava. Odkaz naleznete v popisku videa. Pokud máte zájem sledovat má videa bez reklam, bez cenzury a chcete mít přístup k veškerému bonusovému obsahu, tak mě odebírejte na platformě Hero Hero. Odkaz naleznete taktéž v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Pomůžete tak rozšířit naší komunitu o další skvělé diváky. Taktéž se můžete stát temným členem Temných spisů a získat tak například přístup k bonusovým videím. V neposlední řadě děkuji všem členům tohoto kanálu, kterými jsou Milena Chalupníková, Michal Marek a Josef Hájek. Děkuji vám za podporu.